Děkuji. Dobrý večer, doufám, že mě všichni slyšíte. Můžeme si myslím začít. Rád bych vás přivítal na našem dnešním večeru s architekty pod názvem Architekti.cz. Váš zájem nás moc těší a trošku nás zaskočil, překvapil, i když jako tajně jsme v to doufali, že se to takhle nějak vyvrbí. A nyní tedy můžeme začít s představením našich hostů. Naši hosté jsou pan profesor Ivan Ruler. Paní profesorka Alena Šrámková. Šumný pan architekt David Vávra. Jste na to asi alergický, že? Na to šumný. Kdyby náhodou někdo nevěděl, tak... A dále pan architekt Šimon Rozvalka. A pan architekt Luka Kryžek. Náš večer tedy se bude skládat ze tří částí. První část bude téma školství, druhá část téma protiklad funkcionalismu o volné tvary, o kterém se rozběhla docela vášnivá debata ve vlaku, takže doufám, že se rozběhne i tady. A třetí, když to stihneme, tak bude umění v architektuře a veřejném prostoru. Na začátek jsem si řekl, že prozradím, proč vlastně se, nebo důvod, díky čemu se ta akce koná. První důvod je, že když byl křest té knihy, navazuje, ano, tato akce je vlastně návazností na knihu, která se jmenuje Architekti.cz, o které teda asi nikdo moc neví. Vyšla v červnu a je to 20 rozhovorů s 20 architekty. Já jsem se rozhodl, že to posuneme trošku dál. Vnukl mě k tomu právě Šimon Rozvalka, který řekl, že by bylo ideální, kdybychom udělali s těmi architekty i něco víc, kdybychom se sešli osobně. Takže vybral jsem 6 lidí, nebo vybral spíš, ale jo. Vybral jsem je podle toho, jací jsou, aby tam byl trošku ten rozkol. A uděláme tedy dnešní první večer na ta tři témata, který jsem říkal. Může za to Šimon Rozvalka, který mě jednak k tomu ponoukl, a druhý za to může Marek Štěpán, který říkal, že by bylo docela fajn, kdybych přivezl Pražáky do Brna. Původně to mělo být 3-3, ale protože je tady víc Brňáků, tak je 4 Pražáci a 2 jsou Brňáci. Takže a třetí důvod je vlastně, že je to brněnský křest té knihy a rozšířená varianta křtu formou diskuze. Začneme prvním tématem. Jo, ještě jsem zapomněl představit teda ty jednotlivé architekty, takže to jsou práce, to je práce Ivana Rulera, kterou jsem vybral Inkstaff v Brně, Aleny Šrámkové, palác ČKD na Můstku, kaplička u Kunclů Davida Vávry, vila na Sile Šimona Rozvalky a Vodafone CEC Centrum Luky Kryška. To je tak jenom, abyste zhruba věděli, co tady ti lidé vyrábějí nebo vyráběli. Ještě je tam teda Pavel Nalezený, který doufám dorazí, nevím. Říkal, že vyjíždí ve 4 hodiny, že bude snad v 6 v Brně. Takže toto je takové krátké představení a na závěr ještě jsem teda všechny architekty poprosil, aby poslali nějakou aktuální realizaci, takže uzavřeme to zase tím, že si ukážeme a oni třeba řeknou i něco o tom, co vyrábějí zrovna v těchto dnech. První téma je školství, vzdělávání a úplně takovou první otázkou, kterou bych to zahájil, je takový pohled do historie, jestli by každý z architektů mohl říct, kdo je takový jeho, kdo byl jeho největší učitel. Vezmeme to tady od nejstaršího. My jsme měli ohromný štěstí, protože
45. roce, kdy se po váleční podmlce ve vysokém školství ustavila nová škola doktora Eduarda Beneše v Brně. Tam byl obor architektury a pozemního stavitelství a rektorem byl profesor Sižiště, architekt z té meziváleční éry, a on povolal špičkový architekty, nesporně, profesora Fuchse, Rozehnala, později přibyl Kopřiva, učil nás taky architekt Krejcar, vynikající architekt, a dožděli jsem i další pedagogové z Prahy, potom tam byl Krova, Kurial, Vincent Makovský, evropský sochař, takže my máme na to ty opravdu nejlepší vzpomínky a dodnes si uchováváme takovou úctu k těmto velikánům české architektury, který pro nás byli i po lidské stránce určitými vzory, takže já si myslím, že my jsme měli dost velký štěstí v té době. A jenom bych chtěl říct, jestli byste vybral jednoho toho nejdůležitějšího. No tak pro mě nejdůležitější byl profesor Rozehnal, protože on si vybral takovou skupinu 8 lidí, kteří u něho už během studia pracovali na jeho projektech, a já jsem po absolutoriu ještě 2 roky měl příležitost, když mu soudruzi zavřeli kancelář, tak jsem tam seděl sám s ním a byli to jedny z nejlepších roků mého života, protože on byl nejen vynikající architekt, ale byl i umělec, dělal krásné grafiky a byl to i vzácný, ušlechtilý člověk, takže prostě ty vzpomínky jsou zcela, bych řekl, výjimečný. Takže děkuju. Profesor Rozehnal. Tak jo, děkuju, můžeme posunout mikrofon dál. Ptal jsi se, jak jsme se učili, jo? Kdo je váš největší učitel? Jo. No, nevím, no tak asi z techniky, ne? Z techniky to byl. No. Karfík, můj kantor byl Karfík, já jsem byla Karfíkovec. A tak to ve mně ostalo, čeče, teď si to uvědomuju, že on byl takový docela přísný. I v té čáře byl takový přísný a přesný. A že ve mně ostalo kus toho Karfíka, no. Já jsem potom měla Fragnera, žil na akademii. A Fragner byl velkorysej a ale nebyl to Karfik, to nebyl můj učitel Fragner. Byl trošku pán, byl takovej. Víš, on byl pán a velitel. To bylo něco jiného, když to Karfika jsem měla ráda jako tátu. Jo, on byl. A ještě k tomu, no měl holky stejně starý, že jo, no tak to bylo jednoduché. No, jako, takhle. Jako milenky, nebo? Ne, dcery. Jo, dcery. Musíš myslet furt na to sami. Ne, to byl normální člověk. Já myslím, že celý ten Báťa a celá tého, ta prostě nás vychovávali v tomto směru. Víš, my jsme tam museli jezdit a do Zlína a trošku jsme se museli učit, jako co řekl tenkrát Báťa na tenhle projekt a co na to řekl Kahuda a kdo, víš, kdo co dovolil a co nedovolil. Vlastně on nás učil tímto způsobem, že jsme se museli těm kantorům trošku podobat. Tak se upodobám do teďka. Taková. Děkuju. Tak. A tady právě nastává ten generační zlom, mezi náma teda chybí asi pár desetiletí tady, tím nechci připomínat věk, ale spíš, ne, promiňte, ale spíš, že tady jsou ty osvícený jména první republiky, ti veliký
architekti. My už jsme vyrůstali, nebo já teda, v době normalizace, čili našimi učiteli byl třeba Vraťa Růžička. Jak si na něj vzpomínáte? No, moc. No, vzpomínám moc. Dobře, takže já myslím, že to bylo charakteristické a já ho vlastně měl rád, jako nakonec každýho člověka i se všema chybama, ale vlastně řeknu třeba jenom jednu historku, co mě napadá, on trošku zadrhával a říkal, Davide, vlez do strany, jinak se neprosadíš, znám stovky lepších architektů, než jsem já, tím, co měl na mysli vás asi. A co postavili? Nic. Já 1 000 zrealizovaných domů, prostavěných 1 000 000 Kč a tak dále. Takže já nemám žádný vzor. Já nemám vzor, ale my jsme měli tady vzor paní Šrámkovou, zní to teda. Tak jsme dopadli. Protože teda já se mě teda mrzí, já mám tady o Aleně báseň. Já jsem jí, ne, to, jo, to nevíte? No vím, já mám doma. No tak prosím. Teď jsem to jako, je v knize i. No, teď tenkrát jste mi dali i kravatu, pamatujete? No a vlastně já jsem jí zapomněl a v té básně vlastně skoncentrovaný v celý ten náš vztah vlastně k tomu té době, která nebyla tak drsná, jako byly 50. leta, lidi nebyli už jako popravovaní, nebyli až tak v kriminále, kromě Václava Havla a jiných jako lidí, který jsme si vážili, ale vlastně ta devastace byla celoplošná. Já myslím, že v těch 50. letech ještě přežilo pár tvůrců, pár řemeslníků, pár jako lidí, kteří znali kvalitu jakoby materiálu a dokázali zřejmě i ve vás probudit vlastně nadšení pro architekturu. My už jsme byli v té době toho největšího úpadku, toho největšího vlastně takový ty prostituce celospolečenský, takže my jsme vlastně ty vzory měli někde jinde než ve svých školách asi tak. No, teďka něco říct, ne? Na normalizaci můžete bučet. My jsme jako trpěli, ale myslím, že to byly ty nejlepší roky. Tak já další generace, jo? Mezi náma by bylo řada jako... A ještě geografický rozdíl. Já jsem končil docela špatnou školu, takže tam neměl jsem žádné autority de facto, ale jsem pak jako, my jsme byli jako první studenti naše školy, kteří vyjeli na západ a jsme studovali chvilku v Holandsku. A tam jsem poznal jednoho super člověka, který se dobře zná s Remem Kolchasem a myslím si, že to byl pro mě největší jako autorita, tak to bych řekl, ten člověk. Kolchas mu jednou aj nabídl, ať bude společníkem v OMA, a on řekl, že ne, tady jsem na úřadě v Groningenu a chci dělat to, co dělám, a tam nešel, tak to prostě asi byl takovej nej. A jak se jmenoval? Martin Schmidt. A co dělal třeba? No on pracoval na městském úřadě v Groningenu a v oddělení architektury a oni tam na začátku 90. let začali dělat různé akce kolem architektury. Mezi jiné to bylo City Marking the City Boundaries, pak Star is Born a tam vždycky zvali největší špičky světové architektury a či dělali nějaké různé akce. A to bylo od Tschumiho přes Kopp Himmelblau, přes Gereho, Kolchase a tak dále. A každý z nich udělal jeden malý pavilon, jednu malou intervenci ve městě, ale prostě ta síla v tom byla opravdu obrovská. Zaha Hadid taky tam postavila jeden pavilon a to byla ta taková skvělá Zaha Hadid ještě. Ještě neopakovala ty svoje věci, jak teďka dělá. Myslím, ale... se oni bavili ve vlaku. Já jsem ve vlaku nebyl. A... Že na to přijde no, řada to lituju, no. Takže prostě je Martin Schmidt. Je to sem. Takže já právě jsem myslel, mám předat, ne. Jo.
Tak já jsem vlastně na tom velice jakoby obdobně, že já jsem se snažil vlastně vždycky nějak jakoby do té školy spíš nechodit, že jo. Takže na to vzpomínám, že to bylo v období vlastně takových večírků a vlastně hodně jakoby kamarádů a tím, že se potřeba nějakým způsobem uživit, tak jsme taky vlastně rozjeli už tu práci, ten ateliér vlastně při škole. Takže jsme to vlastně tak jakoby profrčeli, tu školu, snažili jsme se vyhýbat těm autoritám, protože ty autority vlastně chtěli výsledky, my jsme na to neměli čas a takže a teďko ale zpětně vlastně zjišťuju, že je to škoda, protože samozřejmě na té škole byli lidi jako třeba, já nevím, Lábus nebo Bočan a tak dále, a i když nebo Šrámková samozřejmě a s tím, že třeba dělali věci, které nebyly podle mý představy, ale minimálně to byly autority a člověk se s tou mohl jakoby kupu věcí naučit, takže to vnímám jako, že vlastně jsem to tak trošku jako si jako zkazil, že jsem nenačí, protože už teďko to nedoženu, že jo. A v podstatě už se můžete učit jenom z té vlastní praxe a to občas jako trvá díl, než mít nějakého toho dobrýho mentora, který vás posune, i třeba když s tím jako nesouhlasíte, tak už tý konfrontaci a tak dále. Takže paradoxně vzpomínám, když mám říct jedno jméno, tak je to třeba pan profesor Ševčík, který je filozof a který když mluvil, tak mluvil vždycky tak fantasticky o té architektuře a tak zajímavě, že mě to jako nakoplo a to bylo to, tam jsem vnímal jakoby tu školu jako pozitivní. Takže určitě pan profesor Ševčík. No. Takže děkuji za úvodní kolečko a teďka bych pokračoval ještě otázkou ohledně studentů, protože ta kniha vlastně, takový první záměr té knihy byl přiblížit vlastně ty architekty, kteří jsou hvězdami naší architektury, přiblížit je studentům, aby zjistili. Pavel Nalezený, ano, přivítejme Pavla Nalezeného. No, výborně. Tak, to jsem rád, že jsi to stihl. Já vás zdravím. A ještě jedna. Hnedka dostaneš otázku, ani se nevydýcháš. Kdo byl tvůj největší vzor, tvůj učitel? Nebo učitelka. Já vás zdravím. Tak já myslím, že to je ta dáma, co sedí asi pod tvý levici. Takže tímto zdravím paní profesorku Šrámkovou. Nevím, jestli vzor, ale myslím si, že asi to byl jako takový největší změna v životě. No. Měl bys popsat v čem? Asi v přístupu jakoby k tomu, k těm barákům, no. Jako co tě naučila? Nebrat to moc vážně. Asi to bych řekl, no. Já bych jakoby dovedl i citovat nějaký vety, ale asi. Ne. Jo. Já bych chtěla něco doplnit, ale teprve teďkom vím, kerej to je. No, protože je nalezený, to je jasný. Hlavně, že ho poznáváte. Pamatuju si jeho parchanta. Oni byli dva šikovní a nějak nemohli u nás prorazit. A já jsem mě vyhodili, poslala no. Do toho. Tak už to vím. Tak já jsem nebyl moc dobrý, no, tak. No já si třeba pamatuju to, že si mi říkal, že vám říkala, že nemáte rýsovat přes noc a jít radši za holkama. No takhle nějak se to dá říct třeba, no. A já k tomu teda přidám ještě jeden tady citát od paní architektky Šrámkové, to je z jednoho rozhovoru, kde se ptá redaktor, co chcete od studentů? Zrovna dnes jsem jim to říkala. Já po nich chci, aby zapomněli na všechna kliše, všechny věci, které se naučili a aby z gruntu přišli na to, co chtějí. Slyšíte mě? Jo? Tak ještě.
aby odložili bokem všechno vědění a nechali si jen to vědomí. Tak. Jen to vědomí. Je to pravda. Další taková otázka teda se týká toho, jak vlastně přistupujete k výuce studentů, jakým způsobem je učíte architekturu. Týká se to vlastně asi vás prvních tří, možná i Šimona, nevím. Koho se to netýká, tak může říct aspoň nějakou zkušenost z toho, jak si myslí, že, nebo svůj názor, jak by se měla architektura vyučovat. No, já jako hlavní takový motiv považuji určitou takovou osobní laskavost, protože si myslím, že takový moresy, jako třeba existovaly za Krohy, který trhal studentů matričky a byl je holý, tak to prostě je mě úplně cizí. Jinak já vycházím z takového přesvědčení, že pedagog má naučit, nebo respektive uvést studenty do profese v takové té základní maximální vědomosti řemeslné dokonalosti, protože já se domnívám, že talentu naučit nelze. To chce jenom rozvinout. Buď to ten student talent má, nebo ho nemá, ale myslím si, že i u těch, kteří mají ten talent trošku jaksi takový menší, tak lze získat určitou profesionalitu opravdu takovým důsledným pedagogickým a lidským přístupem. Já osobně se domnívám, a to ti naši učitelé všichni měli, že byli nejenom profesionálními vzory, ale byli i vzory svou mravní úrovni a svou kulturní úrovni, svým vlastně i osobním životem. A to si myslím, že vytváří určitý takový pouto mezi studentem a mezi tím pedagogem, který potom přetrvává, i když ta škola nebo ten proces de facto skončí. Mně teď napadá, že říkáte, že vlastně záleží na tom, jaký ten člověk je, tak jaký byl pan Rozehnal. No, pan Rozehnal byl skvělý. A on, totiž my jsme se od těchto pánů učili z jejich práce, protože oni nás třeba zvali k svým zakázkám, ještě jako študáky, a on měl takovou zajímavou metodu, on, ne že by přednášky a to všecko skvělý, skript a tak dále, ale že by on jako nutil studenty, aby dělali tak, jak si to představuje, to ne, on prohlížel ty práce a celkem k tomu moc neřekl a jeho největší jako pochvala byla, řekl, no, už je to dobrý, už můžeš začít rejsovat. Tenkrát se rysovalo samozřejmě tuškou a podle trojúhelníku a tak to byla největší taková pobídka k dalšímu výkonu. Já nevím, co mám. Co mám povídat, nevím. Jako dneska je učit. Oni jsou totiž úplně jiní, než jsme byli my. Víš? Žáci jsou teď jiní. Jednak jsou vzdělanější, než jsme byli my. Okoukali toho ve světě, ale což už, jo, takže jsou takový okopanější. Oni jsou jinakší. Já myslím, že by se na ně mělo teď nějak jinak, já to moc neumím. Já myslím, že mě teď moc neposlouchají. A neslyšej teda, neslyšej, tak? A dřív vás poslouchali víc? Neposlouchají. Ale poslouchali. Dřív možná, no možná, nevím, moc ne. Já myslím, že ne. Ahoj. Ahoj, poslouchali vás jiní. My jsme vás poslouchali. My jsme byli třeba u vás jenom v ateliéru. Pamatujete si to, že jste dělal s Lábusem? No, no, bylo to. A vlastně my jsme tam přišli na hodinu
A dalo nám to za rok. Jo, dobrý to bylo, opravdu. No a jinak teda, já jsem teda taky učil s Lábusem. A on řekl, no, zkusíme pomíchat oheň a vodu. Vydržel jsem to asi 3 roky, jo, protože... On... Ne, tak on by míchal furt, je mu to jedno, on má svůj vnitřní klid a z těch studentů ty projekty vymlčí, jo, ale... takhle se dívá na ten projekt a mlčí. A třeba jako tak jako hodně poliká přitom, jo. Ale ve mně se vařila krev, už jsem věděl. Já bych říkal 100krát nějaký názor, ale pak jsem mlčel, byl jsem asistent, jo. A on řekl po 10 minutách, no. A odešel. A když byl tak tady, tak najednou se otočil a řekl, takže ty záchody myslíte takhle. A začala ta diskuze, jo. A teď já už jsem měl být v té době na hokeji a v divadle a takhle. Prostě to nešlo s tím Lábusem, ale mám ho hrozně rád. A on teda z těch studentů vymlčoval přesně ty projekty, jako stejný trošku jako on. A vy jste možná z těch žáků, co jsem tak viděl, taky to byli takový šrámkový. Že jo? No, to je blbý. To je blbý, no právě, já vás napadám trochu. No, to je trošku blbý. Já bych radši, kdyby z nich vypadlo někdo jiný než šrámková. A dost těch je takových šrámkových potom. Víš, že dělají walkinga, srovnaný nad sebou, vedle sebe, tak nevím. No tak to bylo ještě horší u Šika, ty dělali ty walkinga, bylo to jak v koncentráku, ale já to předám. Tak já jsem naučil, takže nevím, co říct. Ale mě zajímalo, co jste teďka řekla, že ti studenti jsou šikovnější a víc ví a podobně, tak já si myslím, že vůbec ten diskurs architektonický se trošku posunul, aspoň když na to koukám na světě. A nevím, co pan profesor Ruller na to řekne, ale bych tady navázal na brněnskou událost, že tady jednou měl být děkanem pan Koryčanek, Rostňa. Asi osobně myslím, že to byla velká šance pro brněnskou architekturu, která skončila jak skončila. A on byl přesně... si myslím, takový člověk, který mohl vnést ten nový diskurs architektonický tady do té školy. Což víme, že to tak nedopadlo, jak mělo. A celkem bych řekl, že pokud jde o to na vyučování a tak dále, to jedna věc je ta výuka, druhá je ta vědecká práce, která by měla posunout tou úroveň toho diskursu architektonického dál. A to, že teďka přesně ta architektura se blíží do nějakých sociologických věd a podobně, by mělo mít odraz i v té škole, což si myslím, že Rostia Koryčanek byl, dával šanci, že tady ten diskurs by se posunul dál a bohužel do toho nedošlo. Takže tak bych na to reagoval. Nevím, jestli je to na potlesk teda, a zvlášť Brně teda. Ale já to podepisuju. No, já si myslím, že v Lečers máte pravdu. Já proti panu doktorovi Koryčánkovi nic nemám, ale mně se zdálo by takový nepříliš dobrý, že on víc usiloval o tu funkci děkana, než o to, aby uplatnil svoje odborné znalosti. Já jsem mu nabízel, nebo doporučoval, já jsem nebyl v takovém postavení, abych mohl vůbec něco na té škole rozhodovat. Ale já jsem mu říkal, že on jako člověk, který pracoval v teorii architektury v Tierze a který vyštudoval dějiny architektury, že byl prima, kdyby třeba převzal výuku soudobí architektury, kterou dělal tam kdysi Karel Doležel, který musel z určitých důvodů ze školy odejít. Čili, že by převzal tady tuto disciplínu a navíc on byl vystudovaný sociolog a zase tam jsme měli jednoho docenta, který učil sociologii, který odešel, čili kdyby tyto dva předměty oživil na té škole a za 4 roky šel do té funkce děkana, že by to bylo takový logičtější. A on to bohužel teda dost kategoricky odmítl.
Pavel Nalezený, toho jsem si říkal zrovna, že by mohl třeba říct nějaký srovnání Liberce a Prahy, nebo Liberce a Brna, protože má... Dobře. Máš... Já k tomu mám jedinou věc a to si myslím, že je tady hrozně moc práce, takže vztah učitele a žáka jako má dobrý prostor tady k tomu. Že jako konkrétně v Čechách si myslím, že když tady jezdíme všichni kolem, tak je vidět, že tady je hrozně moc potenciálu, co dělat a ty zadání se úplně jakoby hrnou pod ruce, takže si myslím, že potom prostě se dá jako vlastně to brát, takže když je co dělat, tak ten vztah nějaký může vzniknout. Asi tak bych to řekl, jako jinak k tomu nic nemám, protože neučím, i když se o to jako budem asi usilovat do budoucna v Liberci, určitě, a pokud možno, tak ještě někde jinde třeba, ale časem. Neúspěchat to, že jo. Mě by třeba zajímalo, co bys vlastně v tom na Liberci, co si myslíš, že je vlastně kladem té školy, nebo čím je jiná než ty ostatní? Asi to, že tam je ošklivě v Liberci. No jako mně se to líbí třeba, jo, ale mně se líbí na tom právě to nejvíc, že je tam klid na práci, jo, jako člověka nic neruší, ta škola je malá, takže ty lidi se tam znají, jsou tam vztahy, že jo, vztahy jsou dobrý pro tvoření. A ona ta škola se, jako, teď se to nazývá Fakulta umění a architektury, takže jo. Je to jako půl na půl, že jsou tam umělci i architekti dohromady? No, asi možná to tak je, ale jako to těžko komentovat, to prostě jsou takový děje, který se, jenom jsme se dozvěděli všichni, takže. Ale ta škola prostě nějak od začátku, že? Já myslím, že paní profesorka Šrámková byla u zrodu možná, takže ta škola měla nějaký principy, na kterých byla založena, a to je jako otevřenost a vlastně malý měřítko. A ta škola měla teďka vlastně minulý rok 20 let výročí a myslím si, že to byla docela krásná událost, takže jako se podařilo vlastně založit nějakou novou tradici a těším se na to, až ta škola třeba bude mít 50 let a tak, a je velká chuť už teďka jako těch studentů té škole vracet, to znamená založit třeba finanční fond a snažit se o to, aby ta škola měla peníze, což si myslím, že je důležitý, protože když nejsou peníze, tak vlastně nemůže ani zvát tam pedagogy, to znamená ty lidi tam většinou dělají zdarma, a je to samozřejmě komplikovaný, takže nevím, jsme velcí fandové tady té školy, protože nás vychovala, dala nám hodně a protože je sympatická tím, jak je mladá. Je to jak nějaký začínající prostě tým sportovní, jo, nebo něco takového. Dá se mu fandit prostě. Já tam možná něco ještě dodám. Jenom taková zajímavá zkušenost, já s tím Libercem, teda krom ty naše tady krásné město, s tou školou nemám, jenom mám tu, že v podstatě ty lidi, kteří vyhořeli na ČVUT, tak většinou vlastně taková záchrana byl Liberec, jo. A na tom Liberci tu školu vystudovali a pak vlastně většinou ještě vlastně si dali 2 roky u Přikryla vlastně na Akádě a že to v podstatě svědčí o něčem, jo. Že vlastně, jakoby, když se nepřizpůsobíte tomu modelu, který je to pražský ČVUT, s kterým já mám teda jako zkušenosti a dlouhý, protože já to studoval 10 let a vyhodili mě jednou a prostě byl to jako doslova teda boj, tak a nakonec jsem si teda řekl, že to teda musím dostudovat, že to není možný, tak vlastně a vidím ty svoje kamarády, kteří skutečně vyhořeli a byli šikovní, tak fakt něco na tom bude a ty rozdíly mezi těma školama budou jasný, prokazatelný, protože říkám, někde někdo vyhoří, vyhodí ho a pak někdo jakoby to dostuduje, ještě to udělá upřikra na Akádě a pak má krásný baráky, tak tam ty rozdíly budou, tak to je jenom takový drobný ten. Já bych k tomu Liberci ještě řekl jednu věc, že brněnská fakulta dost přispěla k tomu, že vůbec ten Liberec vznikl, ale já si myslím, že šlo o dvě věci. Za prvé tam byli skvělí lidi, jako Jirka Sukomel, i Karel Hubáček tam působil, ale liberecká architektura hluboko v totalitě. Myslím, že v celostátním měřítku představovala zcela mimořádnou kvalitu. Čili ten Liberec si tu školu zasloužil prostě. A já si myslím, že ten vývoj těch 20 let prokazuje, že to bylo naprosto oprávněné. My
občas bereme k nějakým projektům třeba mladý studenty a taková jako největší razítko je holky z Liberce. Ty jsou dál než vy ještě. Někdy teda. Já na to musím reagovat teda, protože my máme super zkušenost, my jsme ten ateliér měli poměrně dlouho v Liberci a teď jsme ho přestěhovali do Prahy. A máme jakoby obrovský dilema, protože nám teďka jakoby sehrnou lidi z Prahy a těch liberečáků je málo, že jo. A, ale musím říct, že jakoby ta Praha vůbec jako není špatná, že lidi, co jsou tamtuj, tak u nás třeba teďka tři jsou a jsme spokojení s nima. Liberečáci jsou prostě jako jiný, ale neznamená to, že jsou horší nebo lepší, je to prostě jiný, jo. Takže tak. A samozřejmě holky z Liberce, jako, to je jiný téma asi. Tak já bych vlastně, no Štěpán. Já bych se teda s těma holkama tak nespecifikoval, protože my si zase myslíme, že to máme v Brně. No. Já vám na to musím říct. Aby to nebylo jako s tím divadlem. Divadlo je dobré, špatné a v Brně, že jo? Tak ona to má být diskuze, že jo? Tam máte úplně jiný měřítka, že jo? Já jsem dokonce studoval tady i v Brně, takže musím říct, že tady to taky není špatný vůbec. Se nám to rozproudilo, no. A teď, když se to tak rozproudilo, tak bych ten první blok tak nějak zakončil možností dát mikrofon do publika. Kdyby někdo se chtěl teďka zeptat na toto téma, na něco, tak ať zvedne ruku. To jsem si myslel. Ne, to je poté. Bude vyvolávat. Proto já jsem to, jako říkal si, udělám si tady takhle to vyvolávání už na začátku, teda v půlce, aby jsme si potom po druhé části to zopakovali a po třetí části ještě jednou. Takže teď je to takový na rozehřátí. Když se nikdo nepřihlásí, nevadí, budu aspoň mít pocit, že mám víc, než, že mám víc otázek než ostatní. Takže jedeme dál asi.